Haló? Já jsem inženýr Elon, těší mě? Tak jste si sem spadl. To je odpočet? Odpočet do startu té tvojí lodi? Já ti slibuju, že tě zpátky nahoru na tu tvoji loď dostanu. Tak teď jenom musíme vymyslet jak. Funguje to, osmičko! Funguje! Měli bychom tvoji loď vidět přímo tam. Kde je? Jo, jo, jo! Ne, zatoč! Nahoru! Přistavím ti tady druhé patro, abychom mohli bydlet spolu. Mě byste mi uměl poradit. 10, 9, 8, 7, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1, start! Tak já letím objevovat vesmír. Wow. Přece nepustím bobky z jednoho seskoku.